takový nějaký nějaký takový. Já si děražím. Uplejdu frakce vyprávosti. Frakce vyprávosti. A ty úplně přišli v paraořechy. Ty paraořechy mokrý jako. Paraořechy. Velký. A úplně jako volen. No a rašíry jsou tak jako plný. Volen. Oníčků. No prostě olejna, ta ořechová těla. Jiné vždycky ořechy. Mě jsou úplně suchý, tak musím nějaký ten volek, jak jsou na parafinovaný. Parafinovaný, takový nějaký věci. Prostě promaštěný, že nějaký vymaštěný. Ořechy. No byly křupky, jsou celé taky trošku mastný. To je to masto, tak? To no. Jí. A mám taky dičky, když cítím třeba studenou, tak cítím mraskýčky. A představuju si třeba zahradí. Co? Že to... Jako pro mě ta maso to nebyla taková nějaká ta mokrost. To je jako nějaká ta ryštěvina. A ono právě si vás mi ukázal tvorbou. Tak mi to přišlo. Ne jako teplý gajn. Jakože to je ta hmota nějaká. Krátkojte. Až bledím na to. Ale že ten gajn je to jako prostě liquid gajn, no takový jako liquid gajn. Protože je to hudba, že to není jako rok, jako nějaká ozubená pecka. Liquid gajn. Liquid gajn. To je polička, no. A takhle. Když mi jako, že se ta normálně prostě příští jako místo nějaký vodopádu, se zopádu, tak nějaký fraktal, jestli se nemáš, že třeba, když chceme se nastartovat, ale že takhle jak je to jako, místo to má a tak chytí, že jedu třeba jenom Sprite a příští, to bude nehodu, takže mi tam říká, že ten fraktal ty prosí, tak jsem to prostě viděl toho Liquid Gainu. A prostě chci úplně víc je ten liquid gun, tak ten barvný, ale ten bonus ale ten fyzický seď. Ať úplně prostě dávám to, nevím zpěr. Já jsem tady teďka na Klokoči a moc mi tady baví. Tady teďka je připravená kapela, že budu hrát. Já se sami tady musím odloučit. Takže to jedí komentář ráky. A vy, aby to sedí, protože jsem zase věděl, že sedím tady čuť za růst. Uposledně by to bylo jako liquid sleep, že jak jsem říkal, jako těch motě, těch fachal. I to je to vyřezávání, bude nic fajn. Tak sedím tady, protože jsem věděl, že tak sedím tady čuť za růst. Přijám jako mokrý bover úplně. Nějaký ten vidřísek. Vidra. Jsme tady. Už jsme dělali jenom tak jsme tady. Jo a ty reče tam. Jak to má jsme jak ten čaras. Marko, můžeš je pustit uši? Jako ten to píš mojí. Nemám to uši. Takže. Když takhle jsou jako. Já ho takhle neslyším. Jsme rosa. I možnost to. Ale to si. Ten síť mokrý úplně tady se mě tam. Reče tak. Já si myslím, že jsou moje zmrzlý růžky. Tak se jde. Myslím, že jsem lidi aležem. Tak se jde tady. Jsou tady. Já lidi jsou přijali.